Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u speciálního dílu podcastu Krnda a Luzer. Moje jméno je Petr Stuchlík a jsem neúspěšný kandidát na prského primátora. Vedle mě je Adriana Kráčová, úspěšná primátorka, které nikdo neřekne jinak než Krnda. Tedy vítejte u Krndy a Lůzra. A dnes jsme přivítali také primátorku? Dobrý den, jsme rádi, že s náma je dnes Dáša Škodová-Parmová, Což je primátorkou první ženou, primátorkou Českých Budějovic. Dobrý den, já vás zdravím a zdravím tedy i posluchače, diváky. Děkujeme, že jsi přijela. Ty jsi přijela poměrně dramaticky, k tomu se, tomu se dostáváme hned. Já musím dášu uvést, že Dagmar je nejenom primátorka Budějovic, ale je to také žena, která provozovala pravděpodobně jediný ledoborec ve vlastnictví České republiky. Nedělám si legraci, uslyšíte za chvíli. A je to také že je na mnoha sportů a profesí. My si tykáme, protože jsme se v Solnici a což je legendární budějovická hospoda. Čma. Jsme si potykali a nebudeme přestírat, že je tomu jinak. Každopádně já začnu hned tvým příjezdem, ten byl velkolepý. No, tak bych to nenazývala, prostě byl tematický. V podstatě těsně před Prahou skončil dopravní nehodou, je to tak? Ano, je to tak na D1, dopravní nehoda, ťukané, šlo jenom o plechy, ale prostě to... Pozdělo ten můj příjezd sem. To nic se neděje, my jsme rádi, že jsi, že jsi hlavně živá of. zdravá, protože když jsme se dozvěděli, že, že, že máš nehodu, tak, tak ve mě zatrnulo, to se hmm. přiznám a je to takový velmi přirozený oslý můstek, nejenom jako osl, nejen jako, jako oslý můstek Michala Půra, ale přirozený oslý můstek k dopravě, protože doprava do Budějovic nebo Budějic, jak to vlastně? Do Budějovic je to jaksi podle pravidel českého pravopisu, ale jinak Budějčáci o sobě neřeknou jinak, než jsou z Budějc. Takže podle toho se pozná domorodec od toho, kdo je na plavenina. Já teda jako kluk ze Zlína nebudu přestírat, že jsem Budějčák, který pojďme k té dopravě. Já vidím, že D3 roste docela, docela zdatně, ale pořád je to ten hlavní limit, který vnímá, že České Budějovice mají. Tak ona opravdu doprava bolí v Českých Budějovicích už desítky let. Prostě je to problém malého katastru a toho, že neexistovala dálnice, neexistoval obchvat. Nám se tam mísí prostě tranzit s vnitroměstskou dopravou. Jsme v centru jižních Čech, kam lidé rádi jezdí nejenom do práce, ale i za kulturou, takže to mixování té dopravy na malém katastru způsobuje mnohé bolesti. A když se stane nehoda, tak opravdu opravdu stojí České Budějovice celé. Takže doprava je opravdu problém číslo jedna. Ale už tomu vidíme nakonec. Prosinec tohoto roku přinese otevření D3, která bude tím obchvatem dálničním kolem celého města. Nicméně nám tam směřují dvě dálnice, což je D3 už teď, která přijíždí k Českým Budějovicím a v rámci PPP projektu bude otevřena D4, což už nám umožní z Prahy se dostat dvěma různými způsoby ale samozřejmě, kdo přijede od Plzně písku, tak bude chtít najet někde na tu D3 a nám tam pořád chybí to propojení. Nicméně severní spojku už máme snad vysoutěženého zhotovitele nebo každým dnem toto bude, takže v roce 2027 uf, si oddechnou celé České Budějovice a bude nám fungovat tedy ten celý okruh obchvatů mezi D4, D3 a tedy napojení pak na Linec, což už Rakušané taky staví směrem ke hranici. Kež by to mohla říct i Praha. Um tak <laughs> tak. tak. by to mohlo říct i Benešov, ne? Praha a Mirošovice, protože to asi předpokládám bude pořád to úzké hrdlo. Je bude, to bude tak, je to Prahu. tak, jo, ale tak to se bude zvažovat. Infrastrukturní projekty, které máte naplánované? Je toho víc, je toho daleko je toho víc. Uh, dokonce jsem velice ráda jsem vel, tomu velice ráda, že budete stavět i mosty. Ano, budeme, budeme určitě, protože mosty. už zmíněná severní spojka si vyžádá další most přes Vltavu, což je naše řeka, stejně jako tady v Praze. A je to i záležitost, kdy opravujeme mosty, opravujeme mosty tak, aby nám nepadaly. Takže Jako například mě, protože chtěl říct, že mě spadlo. Ano, most. já jsem se chtěl zeptat, ano, naši, jestli taky ano. spadl někdy nějaký ano. most, jako tady v Praze. Jako primátor, dítě děje z Kostiček, to, ať ale... nespadl mě, <laughs> ale spadl TSK, dobře. Ale nicméně snažíme se to, aby tři mosty, které jsou průjezdné mm. i pro motorová vozidla, tak nám přes Vltavu prostě teď nestačí. Ta severní spojka přinese další přemostění, mm. pak je to další přemostění na jižní straně katastru města, mm. což je most Papírenská, Papírenska. která umožní příjezd od jihu rovnou k nemocnici nebo naší velké fabrice, která vyrábí kartonáž. Mm. No a samozřejmě jsou to i potom lávky pro pěší cyklisty a ty už teď vlastně se soutěží. Takže propojení mezi západem a východem města by mělo být daleko snažší a i otevření výstaviště, které všichni znají, prostě rutině na konci léta vždycky země živitelka, letos to bude 50. výročí této výstavy, ale to výstaviště není takový black box uvnitř města, my ho chceme otevřít a furt se tam něco děje, takže se snažíme přejmenovat to výstaviště na event park, kde pořád je možné něco zažívat a ty všechny zdi, které kolem jsou, tak zbořit a umožnit i ten přechod od vlastně východu do toho výstaviště lávkami pro pěší a pro cyklisty. Takže mosty stavíme, mosty opravujeme a, a prostě zatím aktuálně teď jich máme málo. No A můžu ještě, apropo Metalwork Highline, co to je? Ježiši, tak teď si mě to úplně je, dostala. To jsem si, to jsem si, to jsem si přečetla. Městu, ne? ne, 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 ne. Má pomoc uh, překlenout kontaminované území a propojit dva parky ve městě. Tak teď jsem úplně ale ztracená, protože tohle to fakt uh, netuším. Netuším, to je zajímavé, jestli jako je to jako nějaký to název tuší? projektu Design and Build, uh, který si vzali jako akroným, ale... Mm prostě jakýkoliv most a přemostění prostě nám pomůže v tom propojení těch našich částí, které jednak přirozeně rozděluje naše město voda, což jsou dvě řeky, jsou to Vltavy, Malše a pak Vltava, která směřuje ku Praze, ale pak je to i železnice. Takže lávka přes železnici je taky jeden z těch dalších investičních projektů a podjezd pod nádražím Vel velký podjezd pod seřaděvacím nádražím, tak to už je taky investice. Jo, Takže my projekt. jdeme horem, dolem, prostě tak, aby to dávalo smysl a té dopravě se velmi ulevilo. No. Takže plánuješ zůstat na radnici dalších 15 let? Je to tak, že je to motivující, pokud člověk, jak se někde poklepává kladívkem na základní kámen, tak by rád viděl i, ten výsledek, jo, to střihání té pásky, ale uh, samozřejmě, že to závisí na voličích, pokud uh, prostě nám to bude fungovat a uvidí za námi tu práci a nebudou to jenom plané, uh, plané sliby, tak jak to bylo v předchozím období, tak uh, prostě je to, je to k uh, hovoru. Jo? Já bych ještě u dopravy zůstal s dovolením, protože relativně novinkou je zmezinárodnění letiště. Ano. Jako pilot dlouholetý musím říct, že kromě letiště České Budějovice je tam ještě menší letiště Hosín, ano. takže v tomto smyslu jsou České Budějovice vlastně nadstandardně obsluhovány, protože, protože mají dvě letiště s pevnou plochou. Jak ty hodnotíš, protože samozřejmě letiště není žádná levná sranda. A jak to máte, vy se dělíte s krajem o ty náklady nebo jak, jak to... Původně to tak bylo. Původně vlastně letiště České Budějovice planá bylo vojenským letištěm, mm -hmm. které pak armáda vlastně nechala zcivilnit. Mm -hmm. nicméně se tam mnoho nedálo, neboť nemělo veškeré parametry, tak aby tam mohla velká letadla sedat. To to A Právě i to řízení letového provozu, takže projekt z Evropské unie. Který by měl rekonstrukci toho letiště uh, umožnit, tak uh, hejtmanovi Zimolovi nebyl uh, umožněn a tam byly některé uh, aktivity i uh, stran vůbec mezinárodních uh, um, zájmů. Ale uh, dospělo to do té fáze, že město bylo akcionářem letiště, přispívalo na provoz, nic moc tam nelétalo, kraj vlastnil veškeré uh, nemovitosti na letiště letišti, nechal zbudovat velký terminál, ale stále tam nepřistávala letadla, jenom tak jako pár těch private jetů a uh, náš uh, vrtulník Krištof, který je záchranářský, ale uh, prostě uh, stalo se to letiště de facto takovým zase uh, předmětem toho, jestli to rozorát, nebo bude to dávat smysl. A Hitmanovi Kubovi se povedlo jednak uh, ten uh, prostě moment uh, dosadit uh, kvalitního ředitele letiště, který ví, jak ta mezinárodní letiště fungují a uh, to letiště rozlétat ve spolupráci s cestovními kancelářemi. První byl Čedok, který uh, tam uh, od uh, minulého uh, července uh, letní sezóny začal operovat čartrové lety. Zatím nemáme linku, která by vedla do Českých Budějovic, zatím to jsou čartrové lety, ale je to opravdu fenomén, ty um, vlastně Češi Budějčáci mají to letiště rádi a na letadílka rádi se chodí dívat a prostě ten první let byl de facto na flyradaru um, enormní, byl to rekordně nejsledovanější let vůbec. Ty majitelé té aplikace říkají, co se to děje, kdo to tam letí, jaká celebrita prostě do Antálie, České Budějovice Antálie to byl let a, a prostě všichni to sledovali a já jsem zrovna byla na dovolené, takže jsem měla s právami, fotkami, videozáznamy prostě toho prvního letu, že lidi ze zahrádek tohle pozorují a de facto pořád pořád ten fenomen funguje, že to letiště máme rádi, letadla nám nevadí, naopak je vítáme a, a doufejme, že se dožijeme i té pravidelné linky na nějaký ten velký hub, odkud hmm. se pak dá léta do celého světa. Hosín slavil 100 let svého provozu, ono to začalo v plané, hmm. pak Hosín fungoval jako sportovní hmm. letiště, ještě mm -hmm. Pavel Jirmus jako uh, skvělý prostě mm -hmm. pilot uh, různé akce. Začínal na Husíně. No, no samozřejmě, a samozřejmě. A on byl ten, kdo letěl tu Antálii taky minulý rok. Mm, to, no, to je zajímavý. tady pro všechny turisty, kteří nadávají, že čekají na zavazadla a hlavně na let do Antálie z Ruzině. Leťte z Českých bodů. Tam vidí ten kufr vyloženě, že opravdu jim naloží do toho <laughs> Tam jediného. To já pořád, přesně tak. Já ještě. Před sem u toho zůstanu a už pak předám slovo Adrianě. V eh, 90. letech spadly na sídliště Vltava dvě stíhačky. Hmm. Eh, mladší, pokud si to nepamatuje, diváci, posluchači, najděte si to, protože to, byla, to bylo velké neštěstí eh, a vlastně ojínalá, ojínalá katastrofa v českých Bez podmínkách. na životech, Zápalať Přesně pálbu. tak, vy si měl, že si stíh dvě stíhačky byly, ne? Dvě stíhačky, dvě stíhačky, bylo. stíhačky spadly na sídliště a všichni to přežili. Jsou tam do dneška? Je tam pořád něco, něco co to připomíná? Nebo, to opravený rozdruší? panelák. To připomíná, je to tak, že opravdu to padlo velmi jaksi do exponovaného místa, mm -hmm. kde je točná autobusu, jsou tam paneláky, které i zahořely, mm -hmm. ale těsně před tím pádem před tou kolizí těch dvou stíhaček, tak odjel trolejbus a všichni z té zastávky odjeli. Naštěstí Na bylo to předpolednem, takže i školka byla, která je hned v sousedství, tak měla prostě polední klid a Obýtky, takže takže opravdu nikomu za plať se nic na životě nestalo. A opravený panelák to tam připomíná. Teď druhá, druhý stroj padl do pole a piloti prostě se vystřelili. Jo. Neměli nad městem no, co dělat a, a tukli se ve vzduchu. a. Že no, byste si padl. měli pozvat Davida Černého, aby vám na ty paneláky pověsil něco vkusného. Aby vám to připomnělo. Myk, nebo asi to, to nebyl Suchoj. No, to byly a byly to spárky, myslím, hmm. že tenkrát jako to bylo. Ne, to bylo Dáša, já musím říct, že ty mě vždycky jako milé, jako neuvěřitelně překvapuješ tady tu odbornou terminologii, nejenom leteckou, před chvílí hasickou, že panelák zahodil. Musím říct, že opravdu renesanční primátorka. Dobře, pojďme, pojďme pryč od těchto jako neštěstí uh, Chci se zeptat, v roce 2028 České Budějovice budou Evropským městem kultury. Řekni mi, prosím tě, jako vůči kterým městem jste vyhráli, jestli to se dá říct. Smí A, se to. Smí se to, dobře. A pak, co to, co to bude pro Budějovice znamenat, jaké investiční hmm. uh, akce chystáte, kolik do toho chcete investovat, co si od toho slibujete? Tak určitě to získání titulu Evropské hlavní město kultury uh, je opravdu wow, je to, je to krásný triumf nad dalšími třemi městy, které byly přihlášené. Ono ta cena evropské hlavní město kultury, ona rotuje po členských zemích Evropské unie a přidružených státech. Jednou za 14 let prostě to přijde na Českou republiku. Praha byla evropským hlavním městem kultury plzeň v plzeň. roce 2015 Aha. a teď 20 2028 to budou České Budějovice, soutěžili jsme dvoukolově de facto s Brnem, Libercem a Broumovem do druhého kola a to už jsem byla primátorka, jsme se dostali s městem Broumov, které má svoji krásnou tradici těch poutních míst a soutěžil de facto celý kraj, Královéhradecký a sousední polské vojvodství, takže to nebylo úplně tak jedno když by se řeklo jenom ten Broumov a Budějovice, tak to by bylo úplně jako ložené, ale ono de facto jsme se museli snažit a velmi jsme se snažili s celým tím naším mladým týmem, abychom přesvědčili mezinárodní komisi, že to dává smysl, že ten potenciál máme. Že jsme tady město, které dá pak za pár let té Evropě možnost přijet, ukázat se v tom nejlepším světle. A de facto, co si o toho slibujeme, tak je uh, jednak uh, zlepšení kvality života pro místní obyvatele. Uh, jsou to i ty velké investice a je to i možnost uh, vyloženě zase České Budějovice postavit na ten pědestál mezi ostatními městy střední Evropy, mm -hmm. protože my jsme takový byli. V historii prostě vždycky se na nás více svítilo nebo méně svítilo. Mm -hmm. uh, máme skoro 760 let historie. To město je krásné. Kálovské, založil přemysl Takar II. Bylo ženě s tou ambicí ukázat se jako panovník, protože to bylo v državách Rožmberku, takže to naše velké náměstí jednoho hektaru, tak to mělo být to místo trhu. My jsme byli na těch obchodních stezkách už před středověkem, takže ten soutok a Malše byl používaný jako místo setkávání a panovník takhle to své město Královské založil. Nikdy jsme nebyli dobyti, ani, ani prostě armády, ať už to byly husité hned vedle tábor, že jo, rivalita, tak si netroufli na České Budějovice ani třeba armády napoleonské, jo? prostě vždycky se nám povedlo z toho vít dobře. Jsme městem, které poprvé vlastně uvedlo železnici na evropském kontinentě Od se začala stavět koně z Přeška od Českých Budějovic do Lince. Jo, takže uh, tam je... Tehle to tam bylo je prost... kvůli, kvůli dřevu? Nebo kvůli to čo? bylo kvůli dřevu soli. Uh, převoz vlastně těchto komodit mm -hmm. důležitých uh, přes uh, vlastně hranice nebo uvnitř uh, monarchie. Uh, a ten rozvoj průmyslu, my jsme mm. také zažili lanové loděnice, které vozily zase na vodě uh -huh. dál dal to zboží směrem na sever, Vltava a uh -huh, potom uh -huh. Labe. No a uh, pak uh, to byly velké fabriky, které u nás vznikly. U nás vznikla třeba tuška, že jo. Klasicky tuška s tuhou. Uh -huh. Tuha se brousila, byla křehká a v kohinoru. Prostě kohinor Hartmut mm -hmm. je tak napadlo, že jsou neúspěšní výrobci mm. talířů, ale ten Kaolín, když umelou s tou tuhou, tak může vzniknout daleko levnější varianta uh, toho plnění těch tužek, takže tohle všechno máme uh, vlastně v té své historii a teď bychom rádi, aby v tom 21. století zase jsme měli význam a velikost, uh, kterou nám předci uh, dali. No a co a připravujete na to? Takže co připravujeme, to projekty, které uh, přinášejí uh, záležitosti. Uh, Kulturní eventy, festivaly um, od koncertů, divadelních představení přesto. To je vlastně přes, jedna velká party. Chtěli bychom, aby to nebyla jenom ta jednorázová párty, ale my abychom si zvykali na to, že ty párty a eventy se nám opakují. Takže už letos, v letošním roce, si ten formát zkoušíme na divadelním festivalu Jižní Svéraz. Bienále vždycky jednou za dva roky budeme opakovat. Je to záležitost našeho českého divadla letos, ale v těch dalších letech bychom rádi pozvali i zahraniční divadelní soubory, tak aby nám to divadlo uh, se ukázalo v prostorách. Je to immerzní divadlo, hmm. které... Uh, to, znamená, to znamená, že je v jiných prostorách, hmm. než uh, v těch uh, pro divadlo určených. To znamená, že diváci prožívají tu divadelní hru uh, a mohou tam probíhat i interakce s, věc, s, diva to vidělo, to s divadelníky nema. a... Proto byla primátorko. Ale Jakože já jsem se stal primátorem, protože jsem nevěděl, co to je <laughs> imerzní divadlo. Ne, to vůbec ne. To, neko, ale buďme zpátky, jako tím českým boděvicím. Ale právě my bychom rádi, aby ta párty, která bude v roce 2028, tak aby nám přetrvala i v dalších letech. Takže no a stavíte, stavíme něco infrastruktury uh, tak, aby bylo kde provozovat kulturu, hmm. aby bylo kde se scházet, kde třeba pěstovat i tu místní tradiční kulturu. Máme spoustu šikovných uh, divadelních souborů, máme spoustu šikovných uh, i sborů, uh, hudebníků. Výtvarníků, tak aby byly ty prostory pro tu kreativitu k dispozici. Opravujeme náš kulturní dům Slávie. Budeme v rámci senovážného náměstí, které právě kulturní dům Slávie uvádí, jeho české muzeum. Mm -hmm. Pak tam dojde k výstavbě Alšově jeho české galerie, což je náklad kraje. My dáme k dispozici to místo a teď jednáme o převodu a nákupu kulturního domu metropol od odborových svazů té kulturní části tady, aby nám vznikl takový kulturní distrikt a mně se strašně líbí, že dneska tam na tom náměstí nám parkují auta, my ta auta dáme pod zem a vznikne nám tam krásný trávník, na kterém bude možné provozovat cokoliv od individuálních pikniků a hraní třeba badmintonu až po různé outdoorové eventy a taky Central Park. Malý Central Park v Českých Budějovicích, takže to je jedna záležitost tohoto kulturního distriktu, ale jsou to i zázemí pro další kulturní aktivity v jednotlivých čtvrtích a spolupracujeme i s okolními městy, takže třeba rezidence Komařice, což je malinká obec, krásná u Římova. Římov asi posluchači, diváci znají, ale odtud my čerpáme vodu třeba a je tam krásná. Loreta uh, s tím, že je tam poutní uh, cesta, uh, velmi zajímavá a velmi navštěvovaná, využívaná a právě ta rezidence je už známá po celé republice, že tam divadelní soubory nebo umělci určitou dobu tráví, protože ten kraj je opravdu magický, takže třeba s nimi spolupracujeme, chceme si aktivity podat třeba do písku, tam je krásná investice a krásně provozovaná sladovna a samozřejmě zájem mají i další místa, ať už to jsou okresní města nebo, nebo i hezká uh, malá místa v, v jižních Čechách, tak abychom toho hosta, toho návštěvníka si hezky podali. Takže, takže asi tak. Představ si, uh -huh. že toto všechno si myslím, že můžeš dělat jenom, nebo můžete dělat jenom proto, protože máte je do určité míry politické zázemí na kraji. Stoprocentně to podepisuje. Protože to kdyby to nebylo, a bylo by to jako v minulosti, tak by se to zasekávalo. Já vám taky dobrý příklad jako z Karlovarského kraje, kde opravdu jako tento kraj není úplně jako podporující ty jednotlivé obce. A spíš se požírá vlastní aktivitou. Takže jaké je spolupráce s hejtmanstvím a s hejtmanem Kubou? tak já nebudu zastírat, je vynikající. Je to prostě skvělé, že nám funguje ta spolupráce de facto bezprostředně. Máme téměř identické koalice, jak na kraji, tak na městě. Mm -hmm. A ta spolupráce přímo nás dvou, pana Hitmana a moje, je bezprostřední. U jednoho stolu se věci domluví. Naši spolupracovníci konkrétně vědí, co v daném projektu může mm -hmm. udělat město, co může udělat. Dělat kraj. Mnohé akce jsou kofinancované. Část je z rozpočtu města, část z rozpočtu kraje. Využíváme i té spolupráce na úrovni prosazení konkrétních parametrů pro projekty v rámci územního plánu a pak i třeba grantových systémů města, kraje. Takže nám teď dva roky vyloženě tohle krásně funguje, protože máme opravdu stejný směr, stejné vize a ty projekty sdílíme. To znamená, že i v rámci nejenom samozprávy, ale i v rámci státní správy mm -hmm. tam využíváme těch lhůt jakože musíme rozhodnout do 30 31 do 60 dnů, pak si to vracíme, protože tam nějaká drobínka není. Prostě je to tak, že nám to funguje bez nějakého zádrhelu, bez zbytečných průtahů, tak aby opravdu ten občan, pro kterého je, limitní, aby viděl, že se něco děje. Je pro něj limitní čas. A když mám malé děti a chci s nimi jít na hřiště, tak nebudu čekat do dalšího volebního období, až mi to hřiště otevřou a děti mi vyrostou. A už nebudou mít zájem, ale prostě je důležité přinést ty konkrétní hmatatelné výstupy z projektu okamžitě teď. Takže snažíme se o zlepšení podmínek v našich školách podat si i uh, třeba možnosti spolupráce základních škol, středních škol, technické vzdělávání pro děti, umožněné, když v nám sousedí vedle uh, průmyslovka. A základka, tak aby už tam na druhém stupni si učitelé chodili s dětmi povídat a učili je, aby měli zájem o to technické vzdělávání a sdíleli se třeba i ty, to vybavení. Takže tohle všechno nám teď ideálně, bez nějakého zádrhelu, prostě funguje a je to de facto díky tomu, že jsme ze stejné strany, máme podobné koalice a víme, kam, kam směřovat. Třeba... A je to je to i proto, že ty jsi ekonomka a on je podnikatel, být lékař, ale přece jenom má to podnikatelské myšlení, hmm. že v podstatě ví, že má omezený čas, omezené prostředky a v podstatě půsí to, chce to dokončit. Ano, přesně tak. To je ten racionální přístup k tomu, že de facto, přesně si to nazvala, jsou limitní zdroje finanční, lidské a pak určité nemovitostní, ve kterém si parametru se musí pohybovat. Ať už podnikatel nebo i ten politik ve veřejné správě. a pro nás ten čas hraje velkou roli. Jo? To znamená, že podnikatel de facto, když se rozhodne pro určitou investici, přesvědčí vlastníky, přesvědčí svůj bord a může druhý den začít. Ale u těch politiků vlastně je tam ještě ta varianta, kdy, Hospodaří s veřejnými prostředky. Každou tu korunu veřejného, z veřejného budžetu prostě my otočíme a řekneme, dává to smysl, nedává to smysl. A ten čas je limitní, protože de facto chceme, aby ty výstupy konkrétní byly vidět. Třeba se nám povedlo v rámci přivaděče horkovodu z vitalizovat území, kde ten horkovod je zapuštěný mm. vedle našeho krásného mm. sídliště Velkého Vltava. Vznikl tam čes areál, což je areál, ve kterém se dá sportovat, pobavit se. Jsou tam běžvolejbalové kurty, hřiště pro malé, hřiště pro velké, mm. parkour, workout a je tam malý amfiteátr od té původní myšlenky, že nám tam vede ten horkovod a je tam rumiště a nemá smysl nad tím jako vysázet další stromy, protože ty ani by tam tam nepovolili, tak od prosince konkrétně roku 2022, tak do otevření tohoto hřiště a čes areálu, tak to trvalo do července 2023. Krása. To je Takže... Rychlost, kterou můžu vlastně všichni úplně závidět. Úplně. Mnoho přejeme. snad to vydrží po krajských volvách. A uh, mě tady napadla, Držíme že... palce. Děkuji, děkuji, snažíme se. Nebudeme čekat fatalisticky jenom na to, jak to dopadne, ale Přesně snažíme tak. se. Já jsem se chtěl dostat k uh, něčemu, co si málo kdo mimo České Buděvice uvědomuje, že České Buděvice jsou významné univerzitní město. Ano, A ty ano. jako, čte mě oprav se svou akademickou kariérou, ale jako děkanka. Jedné z fakulty jeho České univerzity a později prorektorka pro zahraniční. Bylo to opačně, ale to je jedno, Petře, prostě pořád. akademická hvězda. <laughs> tak, tak mě velmi překvapilo, jak si, jak si právě v během toho hezkého, moc příjemného večera, uh, jsem v, sol, v, v Solnici, v Solnici. V solnici, v solnici. Se. Solanka je jiné jiná zařízení, tak, tak jak si popisovala i ten střed kultur. A Aha. já věřím, teď to zní možná strašně sluníčkové, ale věřím, že to je právě, co to město obohacuje. Vnímáš to podobně, že ti cizí určitě, studenti... Určitě, je to jak tak. To fungoval v Budějovicích, které jsou přece jenom, co si bude povídat, jeho Češi nejsou úplně jako jednoduchý, jednoduchá natura. My jsme patrioti a my jsme Cestě zakořenění tak. v tom kraji, velmi, velmi. A jak a... Cizince, třeba z arabských zemí, a, a jak to takhle. Funguje? Uh, univerzita je prostředí, kde přicházejí mladí lidé a učí se, ale za těch pět let studia oni také zůstávají v tom místě, kde studují, což je velká výhoda pro město, pokud je univerzitním městem. My dokonce máme tři vysoké školy, to znamená dvě veřejné, univerzitu a vysokou školu technickou a ekonomickou, a jednu soukromou. Uh -huh. Takže uh, to je záležitost, kdy opravdu to omlazuje to město. A jelikož univerzity byly vždycky mezinárodní prostředí, tak v tom kampusu opravdu se setkávají studenti z různých koutů světa. Čím renomovanější univerzita, tím i větší zájem z různých kontinentů tam studovat nejenom na krátkodobé pobyty, ale třeba i celé studium. To vy znáte v Praze, že prostě studovat medicínu tady, tak chodí lidé z celého světa. Jo, takže to je, to je prostě. I uděl Českých Budějovic, kde ty mezinárodní studenty máme, a i mezinárodní spolupracovníky, protože pak postdoktorské pozice hmm. jsou vypisovány. A to, že ten vlastně kampus musí být otevřený, tak posouvá tu univerzitu vlastně dál v té úrovni nejenom výstupů, projektů a bádání, ale i to, co dokáže. To, co dokáže třeba pak i si patentovat, že je na. Fakt světové úrovni. A to opravdu ta jeho Česká univerzita je asi na čtvrtém místě v těch různých žebříčcích za Českou republikou. Když se podíváme na svět, tak už to tak jako uh, báječné není, ale větší. nicméně uh, jsou fakulty učící, jsou fakulty výzkumné, třeba v rámci přírodovědecké fakulty nebo fakulty rybářství a ochrany vod nebo filozofické fakulty, to jsou ty výzkumné, tak tam je velký objem těch studentů ze zahraničí, kteří opravdu vědí, že jedině tady v Českých Budějovicích najdou toho svého profesora, konkrétního specialistu na konkrétní problematiku, takže oni za ním jdou a třeba v jeho týmu na chvíli zůstanou v rámci postdoktorantského pobytu a pak třeba jdou někam je na Maťuš je to Cambridge nebo nějaká univerzita třeba v Spojených státech a nebo jdou na východ posílit azijské univerzity, to už je potom na nich. On ten vědec je takový jako nomád, takže do těch týmů vždycky přijde za určitým konkrétním projektem, vydrží tři roky, pět let a pak zase putuje dál. Co bychom chtěli právě v Českých Budějovicích, tak tu infrastrukturu pro mezinárodní prostředí také posílit. Jo? Je to tak, že už s tím musíme žít, že tam máme ten kampus univerzitu, a vysoké školy, které přivádějí ty zahraniční pracovníky a oni přicházejí se svými Pomáha rodinami. Pomáhá v tom blízkost Rakouska, nebo ne? Uh, tak Rakousko je také malý trh na, hmm. na úrovni spolupráce mezi univerzitní, funguje hmm. dokonce dvojdiplomy, máme společné s blízkým lincem, hmm. pomáhá to i v rámci projektů přezhraničních, Evropská unie podporuje Interreg, takže určitě ty projekty jsou jakoby pravidelně hmm řešené a propojení tam funguje velmi, velmi. To pomáhá. Uh, to pomáhá v rámci Evropského regionu Dunaj-Vltava, kde je 27 vysokých škol. Jo? Takže ty jsou zasíťované taky a jsou taky jako předjezdci té spolupráce. Pak až přicházejí firmy. Jo? Takže uh, tam jako bych viděla velký potenciál a když už jsem u firem, tak třeba výzkumné uh, centrum, které má nadnárodní firma Robert Bosch v Českých Budějovicích, tam taky jako je 800 lidí. A tam jsme na jsme zbyli, tam jsme nakonec byli na té konferenci o cirkulární ekonomice. Jak se to odráží do toho města? Jak, jak aplikujete vlastně. Tato, tyto poznatky. Cirkulární ekonomiku a vůbec ESG problematiku, tak určitě to vnímáme jako určitou šanci. Není to prostě teď zase, abychom si otřeli spodcené čelo a řekli, ono to zase zase nám přinese nějaká povinnost z vnějšku, ale ne, my to využíváme jako, jako možnost. Jako možnost jednak úspor, jednak i racionálního zacházení s těmi našimi zdroji a v rámci naší adaptační strategie, tak ono to dává smysl, ta aplikace té cirkulární ekonomiky. Dát nějaký jak? nějaký příklad? Tom, třeba konkrétní, mm -hmm. konkrétní příklad nakládání vlastně s našimi odpadky, prostě odpadky nebudou odpadky, ale budou zdrojem, mm -hmm. ať už recyklovatelným, využitým znovu, anebo ten zbytek prostě stavíme zevo a tam využijeme pro energetickou soběstačnost města, které už částečně má nízko uhlíkové zdroje. Máme Možná pro mě kotel si na v Pro úplně každého no. posluchače, co znamená zevo? Zevo je záležitost spalování, <laughs> spalování toho zbytkového no. odpadu z komunálu nebo z průmyslu, který už nejde jinak vytěžit a vytváří vlastně z toho odpadu ten zdroj, který teplo, přinese elektřinu. Teplo, teplo, elektřinu nebo i chlad. Mm, jo? Jasně. Takže ta aglomerace vlastně potřebuje tu energii a uh, proč bychom měli spalovat uhlí, uh, kterého, které je limitní. Myslím, a já, jsem měla, já jsem měla tady jednu otázku, kterou, mi, kterou jako jsem objevila tady v tom mm. uh, v, tom, uh, v tom těch podkladech, kterou strašně nerada pokládám. Ale zase na druhé straně, protože mi byla pokládána velice často, taky položím i tobě. <laughs> Jaký byl, jako, jak tě přijali jako primátorku, kolegové, a jak tě přijali, přijali ve městě? Samozřejmě, já jsem to měla troška stížené, protože nejsem hmm. České republiky primárně, ale vždycky se mě to ptali, já jsem hmm. to vždycky jako nechápala, jsem, proč se mě to ptají, ale protože já tyto jako genderové jako rozdíly nějak moc nevnímám, když se má něco udělat, tak no je to jasně. jedno, kdo to udělá. No jasně. Jak to vnímáš ty? Tak Adrianko, já jsem to měla už vyzkoušené z toho akademického prostředí. Protože prostě je to velice podobné. Je ano. to podobné, velmi, protože slovutní profesoři 60 plus se setkali s mladou větkyní, která přišla z Rakouska a ve svém věku nízkém byla ještě slečna, takže mi to dávali sežrat, slečno pro děkanko a takovéhle jako titulování. Takže určitě člověk si na to musí zvyknout, že, ale pro mě také to znamená, že de facto se musím více osvědčit, což se mi dařilo na univerzitě. Snažila jsem se odbourat to, jako když někdo mě označil slečno pro děkanko a, a pracovala jsem s tím. S člověkem lehkým respektem v hlase. Tak, ano. tak přesně, ale když už jsem byla velká holka a stala jsem se první primátorkou českých Budějovic, tak to bylo strašně potěšitelné. Uh, moji kolegové, kteří mě znali, tak uh, věděli, že prostě ta holka jsem a, a nechci si oblíknout kalhoty a, a budu ze sebe dělat babu chlapa a uh, že za mnou už je kus práce vidět. Takže to bylo fajn, ale to okolí, když jsem vyšla z toho kampusu, uh, to obyvatelstvo si na to muselo zvykat, takže uh, samozřejmě, že, že byly i komické situace, jestli máme primátorku, v Budějcích, nebo modelku, nebo, uh, nebo, nebo to nebudu další šířit a uh, prostě to, že se člověk osvědčí, že, se, že je za ním vidět práce, že ty projekty, které slíbí, tak také udělá, tak vlastně jedno, jestli je to chlap nebo ženská a když uh, mi je úplně ouvej, tak šáhnu po krásné knižce od Valy Stýblové Zlaté rybky, <laughs> kde je to přesně vylíčeno, jak ta ženská prostě musí hezky vypadat, aby se na ní dalo spočinout oko, musí pracovat jako kůň a musí se u toho ještě postarat v té druhé fázi o tu rodinu, o ty dětičky a tak dále a to prostě se nedat očekává. na sobě ano, nedat na sobě znát unavu a tak. Ale musím říct, že jako budějčáci jsou fajn. Budějčáci mě přijali a mám to jako u nich dobré, takže to zaťukám, aby to vydrželo a prostě je to zavazující být žena v čele, to ty víš, a prostě tomu našemu pokolení prostě dělat uh, tu dobrou službu. No tak vy, já bych ukončil tady tu… No počkej, já, ještě ne? Tak ještě pokračujte. No počkej, ty jsi se chtěl zeptat, no, ne, ty ne, já bych. Párky. No ne, počkej, já, by, já jsem chtěl říct, že jsi mě nechala domluvit Jo, tak někdy, pěkně. Ty bych ukončil tady tu feministickou vložku, samozřejmě to myslím s a já jsem přesvědčen o tom, že, uh, že 21. století je století žen, ale teď si musím odehrát ten ledoborec, protože no ten, no, jestli jsem něj. si něco opravdu zapamatoval, tak je to to, že Česká republika, jeho Česká univerzita, provozuje ledoborec. Jako, opravdu si nedělám legraci a není to žádný dotační podvod. Máme, máme ledoborec, takový spíš ledoboreček, ano, ano. takový malinký. Vysvětli to. Tak, protože už jsme se tu bavili o tom, jak univerzita je úspěšná. A Přírodovědecká fakulta má nejenom své zázemí v kampusu v Českých Budějovicích, ale má své výzkumné báze, hmm. a třeba polární ekologie, kde jinde se dá studovat než v arktických oblastech. Takže máme svoji bázi na Svalbardu v Norsku, kde je jedna... takový malý červený domeček. No a malý červený domeček, přesně tak. Původně. Když jsme se tam chtěli uchytit, tak se uvažovalo o tom, že se ho pronajmeme, nebo prostě najdeme si tam nějaké hmm. místo. Oni tam hotely moc nejsou. <laughs> a nakonec jsme si pořídili malý červený domeček, kam jezdí vědci s svými doktorandy. A prostě nejenom, že zkoumají lišejníky a to, jak postupuje klimatická změna, ale oni se potápějí pod ten let. No a protože tam ne vždycky... Oni se potápějí pod let? Ano, a v čem? Ano. No v neoprenu, no samozřejmě. Aha, a, nemá... a nabírají vzorky? Asi? No tak může být no. malá ponorka vás. například, ne? Tak, ne, jako... tak ponorku ještě nema, neprouzujeme. Nemáme, nemáme. To, ale to, jestli to přijde, ne? Ale... Žijde, ne? Mm, to, uvidíme. A jak je velký tenhle doborec? No... Prosím? Jak je velký tenhle doborec? No je to 12-metrová loď, kterou Ten se tam dováží vlastně ti uh, jednak uh, lidé, kteří tam jezdí nejenom z naší univerzity, ale mm. tam je možné pobývat i pro jiné týmy mm. uh, z ostatních univerzit nebo výzkumných uh, institucí. A uh, dokonce teď tam směřovala i velká delegace, kterou uh, organizoval pan Velvyslán z České republiky v Oslu. Ale uh, je možné prostě se tam dostat uh, vlastně v létě bez problémů po vodě. No ale pak, když už to zamrzá, tak je třeba mít fortelnou loď. Takže, <laughs> takže proto ta loď, která byla postavena v České republice, tam hezky do, doplula uh, po vlastním lodním takže šroubu. v Česku umíme stavět ledoborce. No tak. To je, tak to je opravdu v umíme všechno. všechno. jsme. My umíme všechno, jsme české ručičky. Jeho Česká univerzita uh, má, tak jak jsem si udělal nějakou přípravu, jak mnoho fakult, ale ano, z nich ta 8. přírodovědecká je opravdu, opravdu jako výjimečná, má velmi dobrou pověst. Já si nepotěším tady akademiky na Viničné, ale má možná lepší pověst než ta Pražská, nebo v něčem při nejmenším. Mě zaujalo, zaujalo, že nejenom na Svalbardu v Norsku má jeho Česká univerzita ale Doborec, ale vy máte základnu i v Tropech. Ano, ano. Papují gujiny, pamatuješ si to správně? Úplně krásně si to pamatuješ. Je to tak, že vlastně naše entomologie. Bývávalo. Bývávalo um, naši entomologové a, a biologové, oni de facto... Všechno je... bylo snězeno. Uh, tak <laughs> oni už se pacifikovali, <laughs> ale Boží využívají těch domorodců na Pápuji Nové Gvineji ke spolupráci, protože těch lidí, kteří tam přejedou, mm -hmm. naši profesoři a, a doktorandi zase, tak uh, není jich tolik, aby to zvládali třeba sběr mm -hmm. těch vzorků. No, Jaké takže, vzorky sbírají třeba? No, broučky, rostlinky, vzorky třeba půd, takže to všechno pak se rozebírá. Pan profesor Novotný ten říkal, že když jako hodí tu plachtu na určitý keřík, se bere broučky, tak spůlka z nich ještě vůbec nebyla nikdy popsána, takže to jsou ty objevitelské cesty uhum. a využívají tedy domorodců i pro ten sběr, oni je naučí určité rutiny, jak to zaznamenat a tak dále. A, a takže jako nestalo by se, že by tam byl nějaký incident a, a vtipná historka praví, že jak si se ptali v té prvotní fázi a z obavy, tak co ty ti tady. A říkají ne, my už ne, dávno, ale, ale naše dědové. Takže tam jako zdvižený prstík byl. Pozor. Pozor, pozor ale jako to je Fakticky jenom jako úsměvná historka. Teď opravdu ta spolupráce našich vědců a těch místních je naprosto fantastická. Díky tomu vlastně ty různé výzkumy a i výstupy z těch výzkumů jsou publikované na celém světě. Je to částečně Přírodovědecká fakulta, mm. a Biologické centrum Akademie mm, věd, které má u nás to zázemí a proto jsme tak unikátní pojmenovali po tobě nějakou kytičku někdy? Ne, ne, to, to, ne to ne, to ne. No, teď <laughs> třeba po panu hejtmanu Kubovi, třeba nějakou stonožku nebo střevlíka? Je to, je to k, do budoucna třeba k debatě. Střevlíku z po se pojmenovává u nás v Jižních Čechách, tak to jsou významné osobnosti opravdu, ale nejsou to nejsou to rostlinky nebo živočíšci, ale jsou to planetky, protože my máme krásnou observatoř na Kleti, kde se Objevují planetky a naši um, astronomové, uh, pan doktor Tichý třeba, tak uh, ten opravdu umí nalézt spoustu planetek, takže už se stojí řada, po kom bude jaká planetka uh, pojmenovaná. To je nekonečné množství. Já jsem ještě no. poslední taková jako zajímavost, co jsi mi říkala, kdysi, že jsi velký sportovec a že si kdysi holdovala zvláštnímu sportu pro ženu. Jako opravdu takovým výjimečnému sportu kulturistice. Je to tak, je to tak. Byla to taková jaksi znouzecnost v uvozovkách, protože jako malá holka jsem rychle vyrostla. Bylo to tak, že jsem hrávala volejbal, to mě strašně bavilo, bylo to skvělý. Tenkrát se ještě hrálo na 15 bodů. Jo. Takže, ano, to si a, pamatuju. Taky. Takže dlouhé sety, kdy to byl ztráta, ztráta, ztráta ale ten týmový duch, bylo to super, jenomže, jak tu ty holky mají, rychle vyrostla, brzo přestala růst, tak mi říkal trenér, blbý, blbý, prostě už nerosteš, nejsi perspektivní, budeš nahrávačka. Dneska bych byla libero, to, to by mě bavilo, ale tenkrát ta nahrávačka, to prostě je úplně... Já jsem to závodně taky. No, takže jsem říká, já musím ale sportovat dál. To, to by prostě nešlo bez toho sportu. Takže jako svalová hmota dobrý, tak posílit svalovou hmotu a a tréninky prostě v posilovně, mimo posilovnu, dobrý, dobrý. Takže to mě bavilo až na to, že, že prostě pak už bylo studium a dojíždění za studiem a tak dále. Takže jako byla to velmi krátká kariéra, hmm. ale bavilo mě to, jo, uh -huh. jo. Tak bezka... zvedá, baví tě to zvedat těžké úkoly teď, ne? Tak, tak, tak. přesně. Je to taková tě. laciná zkratka. Já jsem no tak spíš, chtěl, nějaká skratka. spíš chtěl, spíš chtěl, dášu vyzvat, že bychom si mohli dát páku, ale... Zkus. Ježišmarja, já, já to nechci vytřít. Tom... máme špatný stoleček. Máme... Dobře, ale, dobře. ale, Ale, ale navrhuju, že uděláme, uděláme možná ještě potom nějaký speciál nebo follow-up a zkusíme Sparta. páku. Dobře, to Dobře. Klu. To byla Dáša Škodová Parmová, primátorka první primátorka Českých Budějovic, žena mnoha profesí, projektorka Jeho České univerzity, provozovatelka prvního českého ledoborce, kulturistka, volejbalistka a musím říct, renesanční žena. Děkujeme, že jsi přišla. Já děkuji za Děkujeme. pozvání a milé popovídání. Děkujeme. Díky moc. Taky děkuji.